Stříhaní Vítka. Jak vypadáš? Já nevím. Asi dobrý. Ne, já si dvojku, dvojku, dvojku. Mám mu dát opravdu 2 mm? Ne, dej mu to přes dvojku. Opravdu! Hej Karle, vole, mamka tě já ulebe. Chci dvojku, já chci dvojku. Karličku, maminka tě zabije. Tak já se nestříhám jinak. Já chci dvojku. Tady je salónek. Ukáž, já to zkusím. Ne. Tady je salónek. Já chci dvojku. Zkus to na mě. Na fusa? Ještě brzo. Dvojka je moc. Dvojka je moc, já mám zkušenost. Dvojka je dvojka moc. Dvojka je fakt moc, Karle, vole. Ty čoj, to si já šprdel, vítáte co, jako neukážu mamce, řekni, že jsi to posvěl ty, když tak. Ne, tohle je moc. Já chci dvojku prostě. Karle, nebej. Šestku tam dej. Vezmem to šestku, pak čtyřku, pak dvojku. Dobre, šest. Když bude šestka na hovno, pokud bude šestka dobrá, tak... Šestka je dobrá, nech to tak. Já chci dvojku, já to chci mít krásně. Kde je kybel? Čau, Frando. No nazdar. Děčko, to snesl. Jo. Tak dám 6. Já ho vezmu. Ne. Já to chci zkusit, prosím. Dobré, jo. Ušetří šampon. Výtek, jo? Ušetří šampona aspoň. Já mám tričko. Chceš ho sundat? Ne. Dobré. Nech to, je to defa dobře. Ne, je ti to dobře, Vítek, prosím. Jde. Vítku, prosím, nech mi to udělat. Prosím tě o to, já tě o to prosím, dej mi to. Nabal to. Ze zadu jsem to nikdy neviděl, jak se to dělá. Vítka má dobré, protože nevím, co ti to... Já jsem přišel pro kybel, abych tam mohl dát filc. A nebo... Co to je filc? Filcák. Chceš čistit tu stěnu nebo co? No jasné, to se musí. Musí. Jo tohle, že? Toto no, filc, rozfilcovat. No jako...